Takže všichni vás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme konečně to, co jsem sliboval asi už přes půl roku. Kolekci mých počítačových her. Dám tady sem jenom jakoby prostě krabicovky, co mám. Samozřejmě, že mám další tunu prostě na Steamu, to se můžu hodit jako fotku, takže se podívejte. Nebudu teda ukazovat hry, které mám ze skoreček a z levelu a takhle z časáků, protože to jsme tady byli tak 2 hodiny, takhle to bude tak na půl hodiny určitě. Už se těším na ten edit, až tam budu dát ty záběry. A jinak už jsem dělal video, kde ukazuju PlayStationové hry, teda konzolový, ale z 95% jsou to hry na PlayStation, takže se klidně podívejte. Než začneme, tak ještě pár věcí, zapomněl jsem úplně na to vyhlásit vítěze toho Call of Duty klíče pro PlayStation, takže random comment je tady. Co si děláš, p***le? Anabolikors. Sorry Honzo, tobě to dát nemůžu, protože mě lidi sežrali, takže se to dáme znova. To je jako vážně. Počkat, co dělám, víte, špatný video. A tady vidíte výherce Premix 1512. Gratulace Termixy, prosím odpověz mi na můj komentář, který jsem ti napsal pod tenhle ten komentář u videa a já ti pošlu obratem ten CD klíč. Neskoušejte se mě podělat, prosím, já nejsem retardovaný, i když tak vypadám. Další věc, chtěl jsem vydat Death Stranding in Real Life, ale nějak se to nestihli dotočit a nevyšlo to, takže pokud byste chtěli, tak vám zase můžu hodit to video. Můžu ho nahrát, jako nedopadlo to nějak extra dobře, nejsem s tím vůbec spokojený, ale pokud chcete vidět, co to je a jak se nemá dělat ty videa, tak prostě jako zajímavost, takže pokud máte zájem, napište, jestli to chcete vidět. Samozřejmě, že to budete chtít vidět, kdyby to bylo z p***le vytažený, že jo? A poslední věc, než začneme, tak toto video je sponzorovaný mobilní hrou Vikings War of Clans. Takže se jdem podívat, co to vůbec je. Pokud máte rádi vikingskou tématiku a old school RPG strategie, a pokud hledáte nějakou mobilní hru s podobnou tématikou, tak Vikings War of Clans je právě pro vás. Začněte od nuly, postavte a vylepšujte své město, pořádně nakrmte své poddané a vyberte si herní styl, který vám vyhovuje. Staňte se průzkumníkem, vylepšujte města a technologie, objevujte herní svět, buďte samotářem, anebo se přidejte do klanu. A nebo taky zaútočte hned na své sousedy a rozdrťte je jako já. Takže pokud hledáte vizuálně hezkou hru, která kombinuje strategii, týmovou hru a kde platí, že čím víc času do ní investujete, tím větší je pravděpodobnost vítězství, tak tahle ta hra je přímo pro vás. Samozřejmě je zdarma a pokud si chcete vyzkoušet, tak v popisku videa najdete odkaz na její stažení. Plus jako bonus dostanete 200 zlatých mincí do začátku a ochranný štít. Takže běžte a bojujte a kdo ví, třeba se stanete i králem všech vikingských světů. OK, úvodní keci a menší saloutek by se měli za sebou a jdem na to. Schválně mi napište, co z těch her jste hráli, co jste měli rádi nebo co jste nenáviděli. Já to budu tát nějak randomně, jak to tady mám, protože je toho hodně, takže sorry, jestli to video je delší. Takže projekt IG1, teď se vlastně dělá nějaký remake nebo další díl, takže to jsem zvědavý. Prostě střílečka, jinak ta hra mi vyšla na 3 koruny, jo. Cobra 11, Crash Time 2, tohle jsem snad ani nainstaloval, vím, že jsme hráli nějakou Cobru. Vím, že tam byl nějaký split screen snad, tohle to fakt nevím, co je, ani nevím, proč to tu mám. No One Lives Forever, tohle to je super zábavná hra, taková špionská střílečka, kde ty nepřátelé mezi sebou často vedou strašně moc vtipný dialogy. A je to taková bondovka, spíš něco jako na styl Austin Powers, no. Tohle jsem nedohrál, dohrál jsem 2 a tu snad ani nemám, to jsem někde ztratil, to mě trošku mrzí. Jinak já bych klidně z těle her něco zahrál na streamu z těle starších, takže klidně napište, co byste chtěli vidět, co byste si chtěli připomenout. Necrovision. Tohle jsem pořádně ani nehrál, ale vždycky jsem koukal na videa a chtěl jsem to mít, že bych si to jednou zapařil prostě. Já nevím, čím bych to přirovnal, prostě takový prvoválečný dům, asi něco takového. Prostě akční řežba. Zatím, co jsem dal z těch 5 her, jsem hrál jednu, dobrý, ne? Hitman Blood Money, za mě asi můj neoblíbenější díl Hitmana, spolu s 2, i ta 3 nebyla špatná, ale prostě u Blood Money jsem strávil nejvíc času. Strašně se mi tam líbilo, že jste si za ty prachy kupovali nové zbraně a upgradey na ně prostě, jo. Třeba ten Absolution, co vyšel potom, mě už nepřišel tak zábavný, protože se to snažili nacpat do širšího publika, že to udělají takový víc lineární. A to ještě, co jsem nedávno sledoval nějaký dokument o tom, tak ten Absolution měl být ještě víc lineární a neměli tam snad být ani žádný cíle, který máte zabít v některých misích. Ty nový hitmeny, co jsou teď na ty serky, jsem ještě se k ním nedostal. Trošku jsem se bál, že to bude stejně jako Absolution, ale asi bych se mohl zahrát. Takže tohle ten Blood Money
fakt super Hitman. Hitman, mám rád Hitmany prostě. Darkest of Days. O tomhle jsem vždycky čet jako menší, prostě v časácích, a chtěl jsem si to strašně zahrát. Pak jsem si to pár let potom koupil, už to nebylo tak zábavný samozřejmě, protože to nestarlo zas tak dobře tahle hra. Vaše postava je vlastně voják z divokého západu, který měl zahynout v bitvě u Little Big Hornu pod vedením generála Castra, ale objeví se tam ty cestovatelé času a vtáhnou vás pryč, takže jakoby takhle nabírají ty vojáky do svých řád, že když má někdo umřít, tak ho vlastně vytáhnou před tou smrtí, takže je to jakoby jedno, že se v tom čase nic nezmění, jo. No to cestování časem a ty paradoxy kolikrát v těch filmech a hrách ani nedají smysl, no. No a vy pak cestujete časem a snažíte se odvrátit ty časový teroristy, já si to moc nepamatuju přesně, jo. A mělo to být zajímavý hlavně v tom, že tam jsou obří bitvy, že tam prostě teď třeba jste z první světový a strašně moc jednotek na vás nabíhá. Ale vím, že jsem to nedohrál, protože to bylo furt takový to samý, no. A na tu dobu jsem na tu hru byl strašně zvědavý. Pak tu mám Machinarium. Já moc nejsem na podobné hry, ale tohle bylo fakt zajímavý. Jako česká pěkná hra prostě. Crysis, to jsem taky nikdy nedohrál. Protože za prvý mi to běželo na 15, když jsem to kupoval. A za druhý mi přijde, že někdy v těch hrách ten otevřený svět je spíš na škodu. Tohle to v té době, když to vyšlo, byla tak graficky náročná hra. A ještě spoustu let potom se to používalo na benchmarky. Tohle ta je jedna z her, která se nezapomene prostě. Blitzkrieg 2. Top CDčka, vycházejí vůbec takové ještě ty Top CD edice. To jsme hráli mulťák často, no. Nebo ne tak často, ale hrál jsem většinou mulťák. Myslím, že s Tomem. Myslím, že to bylo ještě 2Dčko. Minimální požadavky. Windows 2000 XP Vista. Paměť 256 MB grafická karta. GeForce 4Tičko nebo Radeon 9600. A doporučené systémové požadavky je GeForce 6600. A já mám za to, že já jsem měl zrovna tu 6600. Doporučené místo na disku 3 GB, to je docela dost na 2Dčkovou strategii, ale musím říct. Samozřejmě dneska, když hry zaberou přes 100 GB, tak jsme trošku v jiný dimenzi. Rodan Myth of the Elohim, co to je, to ani neznám. Nějaká adventura, to jsem fakt nehrál. A tenhle ten E.T. co vypadá jak cookie, vypadá hrozně, asi to ani nechci hrát. Prey 1. Prey to je dobrá hra. Jednička Prey byla pěkná akčňárna, no. Něco jak takovej Doom prostě, nebo v čemu bych to přirovnal? Takovej Duke and Doom prostě. Prostě na vás zautočí ufolně a vy jedete vysypat. Vcucne vás tou lodí tyho z nějakého baru a vy to tam sypete. Celou dobu jste snad na ty jejich lodi potom. Hrajete za Indiana, který nemůže umřít vlastně, to byla taková hovadina v té hře. Vy když jste chcípli, tak jste jenom byli někde na nějakým indiánským útočišti jako a střelili tam lukem nějaký duchy myslím a pak vás to vrátilo zpátky do hry, takže jste nemohli vlastně umřít. A bylo to pěkně nechutný a snažili jste se zachránit tu svoji buchtu, tyjo, po té lodi. Bylo fakt nechutný, jak je tam řezali ty ufóni a dělali si s těmi lidmi, co chtěli. Zajímavý to ale byl ten level design na té lodi, protože ty emzáci tam normálně chodili takhle prostě po zdech, po stropech a měli tam různý cesty, kde ta gravitace působila jinak. Plus tam bylo spoustu těch portálů vlastně, jo. V tomhle to bylo zajímavý. Já osobně jsem se strašně moc těšil na ten druhý díl Prey, protože to měl být Open World, Bounty Hunter ve vesmíru. Takový soudce Dread a Deus Ex nějak v jednom. Působilo to hrozně cool, ale prostě ke konci hry jim to zatípli, no. Já teď nevím, proč to Bethesda přesně udělala, myslím, že to bylo nějak na schvál, tyjo. No a namísto toho jsme dostali ten Prey, který byl taková kopie Bioshocku, prostě mě to nebavilo osobně. Jsem z toho zklamaný, strašně jsem se na to těšil. Vietcong, ale 2. Ne, to byla sr... Mně stačilo hrát asi 3 mise a fakt to bylo hrozně zabugovaný hovo. Score tomu dalo 69, doupě 90, bonus web 60, level 70. To bych si mohl zahrát možná, já všude vidím, jak všichni hrajou tu jedničku vždycky. To jsou prostě ty hry, které youtubeři hrajou dokola. Mafia jedničku, Vietcong. Need for Speed Pro Street. Prostě každoroční závody od Needu, no. Máme tu Dead Space, to snad nemusím nikomu představovat. Frontlines Fuel of War. To jsem taky skoro nehrál, vím, že se to strašně chtěl, protože mi to přišlo zajímavý. Taková kopie Battlefieldů, trošku víc sci-fi. Ale myslím, že ta hra nebyla zas tak úspěšná a žádného pokračování se nedočkala. Postal speciální edice. Tato výroční kolekce obsahuje Postal 2 Apocalypse Weekend,
Postal 2, Share the Pain, Eternal Domination, fandovská hra pro fandy, Weekend Paradise, fandovský herní mod. Postal, vlastně teď vyšel novej, ta čtyřka, ta trojka byl shit, ok, ale ta čtyřka vypadá, že se vrací ke kořenům, i když co byly jako kořeny. Sekat hlavy lopatou a chcát jim do krku. Ale já si Postal užíval, i když to byla taková debilovina. Ale vím, že tam bylo strašně zajímavě udělaný AIčko, nechci říct, že bylo chytrý, ale ta umělá inteligence na sebe prostě reagovala, že omylem třeba střelila do někoho, když střelila po vás, a ten, do kterého střelila, šel po ní, takže se tam mohly stát takový rampage. Musím si vyzkoušet ten novej, než se na to zapomenu. Plants vs. Zombies. Původní ta jednička, to byla super hra na mobil, fakt. Nevím, koho napadlo, tyjo, prostě, že udělá hru kitky versus zombíci. Asi si dal nějakou dobrou kitku předtím. Všichni to hráli, koho znám, prostě, to mluvili všichni tohle hru. Black and White jednička. Pokud si chcete hrát na boha, tak tohle je asi nejlepší hra na to. 2001 lidi, jo, mě bylo 11 v té době. Tady je fakt spoustu starých her. Serious Sam, zlatá edice. First Encounter a Second Encounter. Poprvé jsem si dost sama viděl u bratránka, když to hrál na kompu, a říkal jsem si, co to je. To je prostě. A teď tam nabíhali ty týpci s těma bombama místo rukou a bez hlav, že? Prostě pokud chcete klub mozek a zastřílet si, tak si dejte Serious Sama. Mám tu takovou specialitku, ještě starou hru, takhle dřív vypadaly ty krabice, ty vole. Mně přijde, že to bylo schválně, aby těm lidem nepřišlo, že dávají třeba litra nebo těch 15 za něco takhle malýho. Ty vole, manuál v němčině. Redneck Rampage. Prosím vás, nekomentujte, že to postava vypadá stejně jak já, díky. Enemy Front Limited Edition, to vyšlo snad jenom za 600. A průměrná, trošku nadprůměrná střílečka možná, nic převratného prostě, nic extra to nepřináší, ale zabavíte se chvíli. L.A. Noire, nevím, jestli to vysou správně, fuck it. Super hra, když berete v potaz ty face expressions, tyjo, to fakt bylo nadčasový. Jako městská akce, to bylo dost prázdný, ne až tak promakaný jako GTAčko. Zajímavý titul, když to berete jenom jako single a ne jako městskou akci. Turning Point Fall of Liberty. Tuhle hru jsem chtěl strašně moc vždycky hrát jako malej. Ale samozřejmě rodiče vám nekoupí každou píčovnu, co chcete, že jo. 2006 byl první rok, co jsem měl kompa. Shader Free Card GeForce 6600, 1 GB RAM. Já měl tu 6600, fakt jo. Procesor 2,8 GHz, jedno jádro. Ty nároky 13 let zpátky prostě jsou úplně jinde. Strašně mě zaujaly ty trailery na tuhletu hru. Ono to jakoby potom, podle recenzí, to byla taková průměrná střílečka, jo. Bylo to něco jak Wolfenstein, prostě nacisti zautočili na Ameriku, přilítli tam těch jejich blicech, ty vole, a vy jako dělník prostě se přidáte do odboje a jdete sypat. Bohužel jsem to nerozjel na novém kompu ani na vystách už, takže novější stroje to nechtěli sežrat už. Call of Duty Modern Warfare 2, to je snad první CDčko, co jsem měl fakt koupený, a nehrál jsem Vares na Game Parku, ale vy všichni to znáte, takže držte hubu. A za mě nejlepší Call of Duty prostě. Ty první byly cool, ale ty druhý měly ty věci navíc, které byly fakt super. Byly víc akční ty mise, byly víc stealth, byly víc cool prostě. A bylo to přesně těch 100% coolness, mulťáků, perky, všechno možný, ty vole. Pak vyšly trojky a Black Opsy a tam už to bylo přemrdaný moc. Prostě tady to byl ten zlatý střed těch 100%. Ne víc, ne míň, tohle bylo nejlepší prostě. UMPčko. Nebo ty broky z Terminátora 2 v Akimbo, ty vole, úplně fakt na to mám dobrý vzpomínky. A momentálně si neskutečně užívám ty nový Modern Warfare. A to jenom díky tomu, že hraju s tou dvouhlavňou brokou. Vy všichni, co to hrajete, mě pochopíte. Jinak pokud chcete vidět nějaký videa z toho CODčka, koukněte se na náš herní kanál. Fakt jako, úplně mi to udělalo teď radost, jak to vidím. Dead Island. Asi se nikdy nedočkáme té trojky, ale co už, ta jednička byla super. Zombie Survival v otevřeném světě v kooperaci až se 4 hráčama, to prostě bylo super. Zajímavý titul, tyjo, fakt. Syndicate. Ještě nerozbalený. Sleva stezka, 125 korun. Jo, to jsem kupoval dva, aby jsme to natáčeli v kopu s Tomesem. To už je dlouho, to jsme ještě makali tady ve fóru. Ty trailery mě strašně hypovaly, ten Skrillex a tak, ale pak, když jsem viděl ty gameplaye, tak jsme se k tomu prostě nedostali, no. Vypadá to hrozně monotónně všechno. I když jsou tam nějaký zajímavý prvky, tak to prostředí vypadá monotónně, všechno vypadá tak stejně. Já to nemám rád, když
když se nemění prostředí v těch hrách, ale jste třeba furt v nějakým futuristickým baráku, nebo nedej bože, tyjo, v nějakých docích, nebo v nějakých skladech, já tohle ty prostě úplně nesnáším, pokud nejsou dobře zpracovaný. Saboteur, to bylo super, to bylo přesně to, co jsem chtěl, aby byl Assassin's Creed. Prostě Assassin v druhé světové válce, když tohle to má spíš blíž ke GTAčku, ale taky jste to mohli líst po barácích. Fakt to bylo super, ale taky tyjo, potom se slehla zem, ta cena té hry šla úplně dolů, prostě prodávalo se to pak za 2-3 kila. Pandemic na tom dělalo, jestli se nepletu, tak Pandemic dělalo Mercenaries, který taky pěkně rychle chcípli ty dvojky. Dark Messiah Might and Magic, tohle mě bavilo jak svině. Se tam mohli ty nepřátelé sekat totálně, používat fyziku, protože to běží na Source Engineu. Jsem to ani nepoznal skoro ze začátku, že to je Source Engine, tyjo. A vždycky si vzpomenu na to demíčkovi, to byla snad i speciálně vytvořená mise, abyste se tam mohli vyzkoušet, že můžete nepřátelé zapalovat, můžete tam dělat led, po kterým se sklouznou, můžete kopat na ty kolíky dřevěný, fakt jo, fakt super, jak to mělo tu fyziku udělalo, prostě tohleto RPGčko. No, bylo to RPGčko, napletu se. Scrapland. A další hra, co jsem si chtěl vždycky zahrát, ale nezahrál, protože jsem ji nerozděl na žádný z těch nových mašin. Prostě to se nespustí, pokud to není 98, 2000 nebo XPčko, nebo nevím, jak to spustí. Ty vole, tohle bylo hrozně zajímavý, já na tuhle hru jsem byl zvědavý, nemůžu k ní skoro nic říct, protože fakt vždycky jsem si říkal, jaký to je, ale nehrál jsem jí pořádně. Pokud jste někdo hráli, napište, jaký to je. 10th Anniversary Medal of Honor. Takže tu máme Medal of Honor Elite Assault, Expansion Pack, další Expansion Pack, Pacific Assault a Medal of Honor Airborne. Airborne byl podle mě poslední dobrý Medal of Honor. Ty nový, co se snaží už napodobit, prostě Call of Duty a Battlefieldy, to už prostě nebylo ono. A hlavně nejvtipnější je, že lidi, co založili Infinity Ward, byli bývalí zaměstnanci, co dělají na Medal of Honor, jestli se nepletu. Jakmile vyšlo CODčko, tak Medal šel takhle dolů kvalitu prostě. Protože ten aim down to sight a ten systém, co měli Call of Duty první, to bylo úplně něco super. Ten Medal of Honor prostě byl hrozně pozadu. Ten Airborne byl super, měl dobrý nápady, třeba ten styl krytí, že si zamíříte a hybete se těma šipkama, nebo jak to bylo udělané. To, že ty mise jsou otevřený a vy si spadnete padákem kam chcete, je fakt zajímavá hra. Hezká byla i, ale strašně to trpělo na to, že to mělo snad jenom 6 misí. Tady mám zvlášť Medal of Honor Airborne, dobrý den. Tady jsou nějaký hry z levelu, to jsem říkal, že jsem nebudu dávat. Resident 5, King's Bounty, Praetorians, Daikatana, to jsem si kupoval na Outlu, ty vole, kvůli tý Daikataně. To je fakt hrozná hra. Darkness 2, tu jsem nehrál, ani tu dvojku jsem nehrál. Jsem fakt dement, ty vole, proč já to kupuju ty hry. Taková komiksová střílečka pro ty, co neznají, doporučuji se na to podívat, je to zajímavý. Kane & Lynch 2, Dog Days. Mě osobně Kane & Lynch hrozně bavil, jak jednička, tak i ta dvojka. Jediný problém, co jsem s tou hrou měl, že čím dál jste byli ve hře, tím více stupňovali ty mise, kde se snažíte, kde sypete enemáky a víc jich nabíhá, víte co, prostě takový ten, to zvedání tí obtížnosti tím, že vám to pouští prostě víc nepřátel do ksichtů, to mě trošku vadilo. A ta hra taky šla hrozně rychle dolů, to se prodávalo pak za 200 třeba po 2, po 3 měsících, na co to vyšlo. Teď abych nekecal, ale vím, že tohleto prostě jsem kupoval třeba za 2 kila potom. Taky to mělo kooperativní příběh jako jednička. To je prostě hra dělaná na koop, kterých je teď málo. Mace Griffin Bounty Hunter, to jsem hrál taky jenom 2x, to je hodně stará hra. Graphics 32 mega, RAM 128 mega. Prostě jste lovec odměn ve vesmíru. Strašně se mi líbilo to, že ovládáte tu svoji loď a vletíte s ní třeba na nějakou základnu nebo do jiný lodi a instantně z ní vylezete a jdete sypat, že tam není žádný loading a můžete si tam chodit jak chcete a sypete tam ty enemáky. K tomu moc neřeknu, oč je to fakt starý a už to moc nepamatuju. Lego Batman video game. Mě ty Lego hry už potom přestaly celkem bavit. Já jsem hrál nejistý Star Wars, ale potom ty vole, kolik vlastně těch Star Wars her taky má verzí jak svině. Left 4 Dead. Jak by řekl kámoš, Left 4 Dead. Risen 2, takový nástupce Gothica, ale nic moc, no. Soldier of Fortune, Special Edition, jednička, 64 MB RAM, 900 MB volného místa na harddisku a 8 MB DirectX 8.
Tohle byla jedna z nejvíc krvavých her, co jsem hrál jako děcko. A hrozně mě to bavilo, jak jsme tam mohli střílet do týpka, až se rozjebal do totálního ven. A ona ta jednička ani nebyla špatná gameplayově, ani ta dvojka jako jo. Prostě ale mohli tam rozstřílet týpka na pěkný sračky. Já jsem nedávno hrál trojku. Taková vtipná věc, ta hra nedávala to, že jsem měl hodně snímků, ty Soldier of Fortune trojky. Takže když jsem střílel do nepřátel, tak to nezaznamenávalo ty hity. Jsem si to musel kepnout na 60 frameů, protože jakmile to bylo nad stovkou, tak ta hra to nebrala prostě. Sid Meier's Pirates, co to je, tady nevím, že tu mám. Shellshock NEM 67, ty vole. Yes! Tohle jsem hrál na PS2, to jsem si tak užíval tu hru. Prostě third personová střílečka z Vietnamu, kde ale fakt rozstřelujete ty nepřátelé do s**ček. Nedej bože, když máte M79, ty vole. Na to mám dobrý vzpomínky. Je to trošku divný, že říkám, že mám nejlepší vzpomínky na ty hry, kde jsem masili nepřátelé do totálních s**ček a že jsem se to nejvíc užíval, ale... Battlefield 3. Tohleto jsem dostal ke kompu. Chronicles of Riddick Escape from Butcher Bay. Já myslím, že to je na nějakých 5 diskcích ta hra ještě. Jo je. A přirovnal bych to stylem k Doomu 3, akorát že to je fakt akční, no. Prostě je to založený na tom filmu Riddick, ale má to vlastní příběh. Docela jsem se u toho bál, musím říct, když jsem byl malý. Mě bylo 14-15, když jsem to hrál poprvé a byl jsem u toho docela posratej. Já vím, že dneska 15-letý borci se nebojí ničeho, ale... Come on. Začíná to tím, jak vás vyhodí ve věznici a vy se snažíte utíct. Pokaždý, když zdrhnete a chytnou vás, tak vás hodí do větších s**ček, jo. Do víc střežený části toho vězení. Hlavně Riddicka dabuje fakt Din Weasel. Riddicka fakt dabuje Vin Diesel. Myslím, že jednu postavu tam dabuje snad Exhibit. Bylo to fakt creepy, byly tam zrůdy, byly tam stroje, co po vás šly, byly tam zombíci, bylo tam všechno. Tohle ale za mě jedna z nejlepších her podle filmu. Co tu máme dál? Spy Hunter. No, měli jsme tady teď Din Weasela, tak teď tu máme do roka. Spy Hunter jsem nehrál tu trojku, ale vypadalo to zajímavě. Fear 2, já musím říct, že mě nezaujal vůbec jako jednička. Nevím, prostě přišlo mi, že prostě ubrali na detailech. Red Faction Guerrilla. Gula. První z Red Faction, který byl v open worldu. Destrukce byla naprosto skvělá v té hře. Co snad ani dneska v těch hrách není takhle dobře udělaná destrukce. Jo. Ale já měl hrozný problém s tím, že to šlo do toho otevřeného světa. Mě to po chvíli přestalo bavit. A mám problém u více her s tímhletím. Nevím, ale myslím si, že ne všem hrám prostě vyhovuje přechod do open worldu. A tady to je jedna z nich. Schválně napište mi, co si vy o tomhle myslíte. Ta destrukce v té hře je fakt jako hustá, no. Škoda, že to nemá víc her, nebo aspoň v půlky tak to dobře udělal. Orange Box. Pro ty z vás, co nevědí, co to je, tak tohle je kolekce her od Valve. A byl tam Half-Life 2 epizode 2. Portal v tom byl. A Team Fortress 2. A taky v tom je, jo tady čtu, že v tom je i Half-Life 2, i Half-Life 2 ta první epizoda. Takže v tom bylo celkem 5 her a vyšlo to asi na 6. Ty co z vás to nevědí, tak Team Fortress dřív normálně platil, než přišel do toho free to play režimu. Street Fighter 4, ani popravdě nevím proč ho mám, protože mě Street Fightery osobně nikdy moc nebavily. Commandos 3 Destination Berlin. Taktická strategie, to byl snad poslední díl, který byl takhle ze zhora, protože pak vyšel ten Strike Force, který byl first person a to bylo pěkný hovno, lidi, musím říct. Star Wars The Complete Saga Lego, o tom jsme se bavili, k tomu asi nemám co dodat. Star Wars The Video Game. Jo, tady byla jenom jednička, dvojka, trojka. Okej, tady to ještě je dost. Max Payne 3. Ten byl skvělej, Max Payne mám hrozně rád. Jak jedničku, dvojku, tak i trojku. Ta trojka měla super tu fyziku prostě a ty gunfighty. To je jedna z těch her, kde jsou super prostě ty přestřelky a baví vás furt. Mirror's Edge. Tohle mi přišlo jako hrozně přehypovaná hra. Bylo to zajímavý, jo, ale byl tam parkour, okej. Wow, physics to mělo. Ale nevím, přestalo mě to hodně rychle bavit. Indiana Jones The Original Adventures Lego. Mě na těch Lego hrách strašně moc vadí jedna věc, a to, že ten celý svět není udělaný z Lega. Proč to celý není z Lega, protože jsou tam jenom nějaký věci z Lega.
Asi aby to bylo přehlednější, co máte ničit. Rogue Warrior. Taková Bčková střílečka, co si zahrajete, když nechcete zapínat mozek moc ani. Siriusem 2. Tady nevím, že ho mám. Rainbow Six Vegas. Byl super, já měl rád ty starý Rainbow Six. Hlavně se mi líbilo, že jste tady přecházeli do toho third personu, když jste šli do coveru. Shellshock 2. Ten druhý díl přešel do first personu a bohužel nedosahoval kvalitu prvního dílu. Když si budete asi říkat, jaký kvality měl ten první díl, a mě fakt bavil. Fallout New Vegas. Já jsem ho nehrál prostě, sorry, tohle jsem dostal, nehrál jsem ho. Ale co slýchám, tak New Vegas byl lepší jak trojky. A vlastně autoři toho New Vegasu teď vydali ten Outer Worlds, kterým jsem se ještě nedostal. Že jsem se ani neaktivoval ten CD klíč, tyjo. Rage. Jednička byla super, fakt mě hrozně bavila. Hitman Absolution, k tomu jsem se vyjadřoval. I když byl graficky moc hezký a měl spoustu věcí navíc, tak to prostě bylo víc lineární a spíš bych to přirovnal k Splinter Cellu než k Hitmanovi. No. Vtipná věc, ale vlastně, jelikož výváři dělali i Kane'a a Lynche, tak to můžete vidět Kane'a ve vězení a Lynche na střelnici v jedné misi. Deus Ex Human Revolution, super hra. Fakt neskutečně mě to bavilo. Bohužel ten Mankind Divided už mě tak nenatchnul, když jsem to zkoušel na Playstu. A tomu jsem se vlastně už pak nedostal. Tenhle ten byl skvělej, prostě 20 hodin plus zábavy, ty vole. Mafia 2, k tomu asi nemusím nic říkat. Alpha Protocol. Ty vole, na tuhle tu hru jsem se tak těšil. Vy jste tam měli strašně moc věcí na výběr, strašně moc možností. Prostě tady bylo strašně moc cest a rozhodnutí, které ovlivňovaly ten příběh. Fakt jedna z mála her takového druhu, ale bohužel ten gameplay, jak to mělo být jakoby RPGčko spíš než střílečka, byl hrozný. Section 8. Vůbec nevím, co to je za hru. Turok. Turok 3. To mělo dokonce český dubbing toto. Ten týpek má fakt vážný problém. Wanted Weapons of Fate, další hra podle filmu, tady to byla taková průměrná střílečka, ani ne moc dlouhá. Hráli jste tam jak za tu hlavní postavu z filmu, tak i za jeho fotra ve flashbackích. Měli jste tam slow motiony, mohli jste zahýbat třeba kulkama prostě, s těma ze zbraní. Prostě taková rychlá akční střílečka, nic extra, ale zabavilo. Call of Duty World at War. Jestli se nepletu, tak tohle byl první díl se zombíkama, který byly super, jako ty zombíci. Zombíci v CODčkách jsou jedna z nejlepších věcí v CODčkách. Škoda, že teď nejsou v těch Modern Warfarech teda. CODčka. Chaos Stasis. Taková hororová adventura. Už si tohle to moc nepamatuju, protože je to starší a zas tak mě to nezaujalo. Modern Warfare 3. Ten z té kampaně se to moc nepamatuju, kromě toho konce. Wheelman s Vin Dieselem. Taková hovadina, tyjo. Prostě takový akčnější driver. Kde skáčete z auta na auto, všechno vybuchuje, fakt to byla taková haluzárna. Battlefield 2142. Strašně se mi tady líbil ten mod, kde byly ty dvě obří lodě, jedna za každou stranu nad tím bojištěm, abyste na ně mohli útočit a sypat se v nich, tyjo. A zabírat to, to mě strašně baví tady to. Call of Duty Black Ops. 12 giga. Dnešní CDčka sežerou 170 giga, dobrý ne. A to mi přijde vtipný, když i ten Red Dead sežere míň dat, jak ty nový CODčka. Svod 4, to mě strašně bavilo, já jsem pořádně nehrál ten single. Ale hráli jsme mulťák a to mě strašně bavilo. Teď bude vycházet Ready or Not, myslím, že se to jmenuje, na to jsem strašně zvědavý. Bude to na styl Svodů 4. Battlefield 4, Iber Soldier a Army Man Trilogy, ty vole, bomba hry za 150. Ten Iber Soldier 1 byl ještě jakž takž, ale ten druhý díl byl hrozný shit. Ale je to fakt už starý tohleto a Army Man Trilogy, k tomu se nebudu vyjadřovat. Battlefield Bad Company 2. A ještě tu mám Complete Battlefield 2 Collection. Takže vlastně všechny datadisky. Mě osobně nejzbavily ty dvojky. Asi to bude prostě jaký nostalgický shit, že jsme to hráli v herně třeba, že jsme to hráli doma, trénovali těm vrtulníkama, stíhačkama prolítat prostě úzkýma prostorama. A bavily mě prostě. To nemělo kampaň ani, že jo, jste mohli hrát skirmish, když jste neměli net, to jsme taky dělali, že jo. A poslední várčička.
Grand Theft Auto 4 na kompa. Měl jsem 15 snímků po městě a měl jednorádový procák. Co tohle to vyžadovalo? 16 giga na disku, 256 videokart, to není tak náročný, ale ty vole lidi. Já vím, že jsem to fakt hrál na 15 snímků, měl jsem ty auta stažený na nulu, takže mi tam skoro nic nejezdilo. Ale jakmile jsem byl v uzavřených lokacích, tak jsem měl 60. To Rusága tam vlastně dabuje Rodem, to je fakt dobrý díl. A když se podíváte na porovnávačky, tak ta fyzika třeba, když někoho střelíte a padá, anebo ta destrukce aut, jsou to prostě líp zpracovaný než těch pětkách. Battlefield 1942. To jsem dlouho nehrál, ty vole. Tady to všechno začalo. A kdo ví, kde to skončí. Call of Duty Black Ops 2. Prostě Black Ops 2 CVDčka. Worms Forts v obležení, vůbec nevím, co to je. To jsem dostal, myslím, bajíčku nějakým. A Worms 4. Totální nářez. To jsou ty 3Dčkový Wormy, jestli se nepletu. A já nevím, jestli to té hře prospělo, že to dali do 3Dčka. The Great Escape, to mám od Perryho. A to je hra, co jsem si chtěl vždycky zahrát, tyjo. Prostě utíkáte jako Steve McQueen ze zajateckého tábora. Doporučuji kouknout se na ten film, to je fakt super. Resident Evil Revelations. Tohle je, jestli se neplotuje na té lodi. A já jsem si to snad koupil jenom, protože jsme hráli ty Revelations 2, nebo já nevím, jak se tak jmenovalo, bylo to v kopu. A musím říct, že tohle mě fakt moc nebavilo. Jsem rád, že dělají teď vůbec ty remakey, protože to by nejlepší díly, co byly. Konstantin Video Game. Nehrál jsem to, jsem prostě kotor. Taky jsem ji dostal později. Boiling Point Road to Hell, tuhle hru jsem měl snad 3x, ty vole. To mohla být taková jeba, kdyby to dodělali, jak měli. Jak ta hlavní postava je ten herec, co hrál Mumii v Mumii jedničce. Hrajete za žoldáka, jemu se ztratí dcera v nějaký fiktivní zemi, nebo chtějí výkupný, a on to tam jede prostě vysypat. A tohle to, no takový potenciál, prostě GTAčko spojený s RPG prvkama. Měli jste tam spoustu frakcí, s kterými jste mohli spolupracovat, nebo se znepřáteli, tyjo. Měli jste tam mít ve vrtulníkách, v letadlech, na lodích, všechno možný tam bylo. Ale bylo to tak zabugovaný debilně. Do dneška si pamatuju misi, kdy převádíte babičku přes přechod, tyjo. Možná to jednou zkusím zase. Duke Nukem Forever. Trvalo to forever, než vyšel, a nic moc, no. Mulťák, nebudeme ani řešit, prostě Duke, no. Far Cry 2. Jsem hrozně dlouho nehrál. Zbraně se vám tam ničili, mě se stalo třeba, že mi z RPGčka vypadla ta raketa takhle na zem, a jenom. Když tam zapálí tu trávu, tak to prostě hořelo dál, než to dohořelo někde. Fakt super je promáklý. Nepřátelé měli skvělou inteligenci, fakt super Far Cry. Jako poslední dvě hry to mám bondovky, které už nekoupíte nový teď. V shopě už je neuvidíte, protože Activision přišel o licenci na ty bondovky, takže se stály z prodejů. Tu Quantum of Solace, který je vlastně Casino Royale a Quantum of Solace v jednom. Průměrná střílečka, taková CODčková. On je to vlastně first person, ale jakmile se vohnete ke zdi, tak taky vidíte tu postavu, jak v Rainbow Six Vegas. Mě to bavilo, nic extra prostě, průměrná střílečka. A Bloodstone, to má vlastní příběh, ale taky průměrná. Vtipná věc ale tady je, my se prostě v autech a po vás sypou týpci z aut, ale v těch autech nikdo není, vidíte jen ty záblesky. A fakt je to hodně cítit v té hře. A to je vlastně všechno. Oh, dali jsme to, ty vole, nevím, jak to video bude dlouhý, předpokládám tak 40 minut po sestřihu. Není to zase tolik, ale tohle jsou všechny hry, co mám tady vystavený, co mám v krabicích teď. Nejsem si jistý, jestli někde nemám nějaký ještě, ale spoustu her beru prostě jako CDky nebo přesně, takže toho mám tunu na Steamu a takhle. Ale ty starší si vždycky rád koupím v krabicovce, protože já to mám prostě rád, když to mám fyzicky tu kopii. Ok lidi, to je pro dnešek všechno. Napište mi schválně, co z těch her jste si užívali dřív, co byste hráli, co byste nehráli už. Jestli si radši taky kupujete krabicovky, nebo jestli máte radši digitální kopie. No a napište mi teda, jestli chcete vidět to video Death Stranding in Real Life, který se moc nepovedlo teda. A pokud chcete to video o těch kolektorkách, co už jsem se asi ptal, jste řekli, že jo. Takže dejte like, koment, dejte si zvoneček a tohle je koneček, my se uvidíme příště, mějte se krásně a čau. Jsem vyšťavený jako péro.